Vítejte na mém kanálu. Jmenuji se Jarka, jsem portrétní fotografka a v dnešním backstage videu se budeme bavit o tom, jak hledat vhodné lokality na focení. Hodně lidí si myslí, že aby měli dobré fotky, musí najít naprosto úžasné místo, kde budou fotit. Nejradši by odjeli někam do hor nebo k vodopádům. A často pak focení radši vzdají, protože to prostě není v jejich možnostech. Často se při takovém uvažování taky přistihnu. Ale nic takového naštěstí není třeba. Aby nějaké místo vypadalo na fotkách dobře, nemusí být hezké úplně celé, ale jen část, kterou na fotkách zachytíte. Ve městě to může být třeba zajímavá zeď nebo kousek ulice bez aut. V přírodě pak stačí jen kousek lesa. To, že na druhé straně je rušná silnice, nikdo, kdo se na fotku bude koukat, nezjistí. Pokud chodíte běhat, jezdíte na kole nebo jako já chodíte na procházky s kočárkem, zkuste si vždycky najít nějakou novou trasu. Stačí jen zahnout jinou ulicí a můžete najít fotogenické zátiší, o kterém byste jinak ani nevěděli. Tenhle park jsem například objevila, když jsem šla jednou běhat. Shodou okolností jsem vyběhla během zlaté hodinky, kdy slunce bylo nádherně měkké a celá lokalita hned vypadala mnohem víc magicky. Což je můj další tip při hledání. Spousta míst úplně ožije, když na nich budete fotit v tom správném světle. Najednou i úplně obyčejný park může vypadat skvěle. Baví mě nadčasové, jednoduché fotky. Proto jsem pro modelku zvolila snad to nejjednodušší oblečení, které existuje. Bílou košili a džínové šortky. Na focení jsem neměla vizážistku, jen jsem Katku poprosila, ať se hodně lehce nalíčí. Fotili jsme schválně na večer, abychom měli měkké světlo. Většina fotek je vyfocená tak, že má modelka světlo za zády. Díky tomu má krásně prosvícené vlasy a z fotek dýchá letní, trochu snová atmosféra. Co dalšího by vás o focení venku zajímalo? Napište mi do komentářů. Moc vám děkuji za sledování. Pokud chcete vidět víc mých fotek, sledujte mě na Instagramu a přidejte si mě do odběru. Mějte krásný den.